Tak čau lidi, já vás tady znovu vítám u Jayzu teda dvojky a dneska si uděláme zase rychlou prohlídku toho, co nám přibylo v dvojce. Tady když se podíváme teda na tu hlavní budovu, kde jsme, tak tady se nám moc nezměnilo, tady akorát na parkovišti nám možná přibylo. Když půjdu tady na parkoviště, tak nám tady přibylo možná pár autiček zezadu. Ale to je tak všechno. Tady žádný změny moc nenastaly, možná tady tyhle ty rostliny. Ale nějak zvlášť se tady nic nezměnilo od minule. Takže pojďme dovnitř, pojďme si prohlídnout zase na Jayzu dvojku, jak to tady vypadá. Takže tady projdeme vstupní halou přes koridory, které nám počítají návštěvníky. Teďka v současné době tam mám asi tak 1000 návštěvníků. Tady máme takhle teda nějakou tu halu s vedkem a s informacema, s nějakým malým stánkem na nějaký letáky, plakáty. A jsou tady maximálně automaty na kafe, automat na peníze, jinak nic zajímavého. Prostě vstupní budova, vstupní hala. Takže tady můžeme jít dopředu. Kde přijdeme na náměstí, který jsme si ukazovali už předtím. Takový náměstičko. Ukazuju to teda z pohledu toho návštěvníka, doufám, že to nevadí, když tak si to pak pustíme ještě trošičku jinak, ale takhle to asi tak vidí ty lidi, když přijdou. Tady na levo, můžeme začít tady na levo, tady máme prostě tu budovu pro zaměstnance, jak jsme si ukazovali už minule. Klidně si radši já už nepůjdu dovnitř, protože to jsme si prohlídli v prvním díle, takže tohle je ta naše budova pro zaměstnance, tady jsou nějaký malinký autička na pojezd po zahradě. Tady na náměstí máme teda zase přelidněno, ale máme tady fontánu. Když půjdete tady, tak tady jsou hned na kraji tři malé expozice, které nám hned ze začátku prostě přivedli lidi do zoo, takže tady je nějaká želva, mlok a žába, myslím. Vím, že minule jsme nenašli ani jedno zvíře, ale nevím, jestli tam teďka by jsme nějaký našli. Možná, že jo, tady možná, že je tady zrovna. Dívejte na ní. Je tady želvička. Je tady. Takže je tady želvička, tady by měl být nějaký mlok. Mlok ten nevím, kde je. I když má žlutou barvu, tak přece se nám pořád skovává potvůrka jedna. Tady ne, to je listí. Takže fakt nevím. Ale to je teda takhle. Měl by tam mít mlok, musíte mi věřit, on kdyby tam nebyl, tak tady to nám zhasne, to už se mi kolikrát stává, prostě když to zvíře kdyby náhodou umřelo nebo něco, tak tady vám zhasne i televizka, už tam nebude. A tady máme ten veleskokan, pardon, veleskokan, což je nějaká žába. Teda jako zjednodušeně pro mě, protože já nejsem vůbec znalec tady těch expozičních zvířat a moc mě to nějak ty expoziční zvířata versus hadí a tak pavouci, to mě vůbec nebere. Takže to tady někde bude taky, tady je, hele, tady je, dívejte na ní, tady je žabička, krásná žabička, si nám mrká. Takže toto je veleskokan. A naše, jak to říct, strojdílna expozice. Tak a odtud se můžeme dostat tady k prvnímu dalšímu výběhu. Nebo prvnímu dalšímu, dejme tomu spíš k prvnímu výběhu, který si tady lidi můžou
hned prohlídnout ze začátku je výběh plameňáka. Takhle nějak to vypadá z tohohle úhlu. Je tam samozřejmě ještě tady na téhle té straně je další místo, kde můžou lidi koukat. Takže takhle nějak to vypadá. Když to přiblížíme z téhle té strany. Mám tam už několik kousků, ale úplně jsem to nepřeplameňákoval z začátku, ať se namnožíš sami. Myslím, že jsem zakoupila ze začátku tak 3-4 kousky a budem postupně zaplameňákovávat tento výběh. Tak, tady máme další nějakou budovu pro zaměstnance a pro pečovatele a tady pak se jde z tohohle náměstí, když to vemu takhle. Tady tak z tohohle náměstí je tady pak dál cestička, kde se můžeme podívat na plameňáky z toho druhého úhlu. Ale nejdřív vás vemu tady touhletou cestičkou k dalšímu výběhu, protože tam u toho plameňáka z toho druhého úhlu jde vidět tady na tenhle ten výběh taky, ale tady tohle je takovej hlavní výběh nebo hlavní místo, kde máme výběh pro lachtany a kde probíhají takový show a školení a určitě jste byli v nějaké zoo, kde jsou takový nějaký ty lachtaní show. Tady máme zrovna, jsme v době, kdy tady probíhá školení, takže lavičky jsou tady, no všechny ne, ale je tady spousta obsazených a tady paní školitelka nám tady něco vypráví. Jo, takže myslím, že je to super, máme tady zalidněný a tohle to je teda výběh pro lachtana. Tady teda ta idea byla, že to jen výběh zapustím takhle do země a okolo budou tady ty sedačky a tady bude bazének vlastně, kde ty lachtani můžou být. Tady už máme mláďátka dokonce aji. Ale lachtani tady samozřejmě mají i svůj takový, jak se říct, takovej bazének pro sebe, takového přírodního rázu spíš. A tady vlastně je ta cestička, jak se jde k plameňákům nahoře, takže odsud mají taky výhled trošku na ně, jak tady odpočívají v tom svým koutku. Takže to mají dvě takoby vodní místa, kde můžou být. Tady mezi tím mají takovou obyčejný přístřešek, obyčejnou budku. Takže tohle je tak výběh pro ty lachtany. Je to úplně super, jak oni si tam hrajou, skáčou. Půjdu tady jako návštěvník. Doufám, že se mi to podaří. Že tady je to celkem uzoučky. Tady se jít po těch schodech. Tady se mi to trošku nepovedlo, tady tohleto, jak ty cesty se napojují, tady to zakrýt, tady vidíme, že je binec strašnej. Ale máme tady podvodní vyhlídku. Jinak nefunguje televizka, spravíme. Tady tahle ta je teda v tom bazéně prvním, kde probíhá ta show. Tak vidíme, že tady nějací lachtani nám plavou nahoře. Takže jde to krásně vidět. A jak jsem říkal v některých videích, když máte tady ten nahoře ještě terén, já tady mám sice nějaké panely, desky, ale tady je ještě terén a když máte ten terén nad tím sklem, tak je tady krásně čisto. Když bych tam nedělal ten terén, tak to je vidět tady. Po celé délce toho okna nebo té bariéry, tak by tady nebylo tak krásně vidět, bylo by to celý zamlžený. Takže tady je krásný výhled do toho jejich bazénku.
Takže to je tak, to je to, co tady lidi můžou vidět, ale tady se dá projít dál ještě. Tady je cestička. Nahoru. A můžeme tady projít přímo zase k podvodní výhlídce. Přímo do toho jejich přírodního ukrytu. Teď vidím, že tady asi nikdo neplave, není tam žádný lachtan. Ale tady ten je udělaný tak jako, že spíš hodně na přírodno. Jo, je tady jeden takový lachtánek tady. Takže tady mají taky tak, mají tady nějakou tu nádobu na ty rybičky, to krmitko. A takhle to tady prostě je. Tady si můžou plavat. A tohle to vlastně vidí ti návštěvníci tady z tohohle okna. Je to hezky, že si to tady můžu takhle projít. Tady je nějaké video o tom, zase stažené z internetu, takže děkuju tomu, kdo to natočil. Omlouvám se, že ho tady použiju, ale je to super video. Takže tak. Tohle je taková ta podvodní vyhlídka tady s nějakou krabičkou na dary. Tak, když půjdeme zpátky. Musíme jít zpátky tady zase po schodech. Tady mě chybí ještě samozřejmě nějaký rostlinky a tak. Tady se podívám, proč nám nefunguje tohleto. Tak. Tak. Tady nám, nevím proč se nám zhasla elektrika. Tak. Takže to je tady tahle ta podvodní vyhlídka. Tady vidíme, že se nám pečovatelé trošku flákají a neuklízí odpadky. Tak. Školení nám skončilo, je tady trošku vyprázdněný, ale nevadí. Takže tohle to je ten výběh lachtana. A fakt se mi líbí, jak se to dá, jak se dá zrealizovat takhle ta myšlenka, že si můžete postavit ten výběh podle sebe. Takže tak, to jsou teda lachtani. A od lachtanu pak můžeme jít dál. Můžeme to klidně projít tady okolo. Tady potřebuje chudák na záchod nejspíš, je to poznat. Pojďme nahoru, po schodečkách. Tak a dostáváme se na druhý level, tam toho ještě moc není tady na té straně. Ale může mít tudma. A pokračovat dál do zahrady. Kde mám první výběh. Kde máme další výběh. A ten je tady opět takhle zapuštěn v zemi. A je to tady výběh teda pro medvěda. Už ho tady vidíte, jak se tady... Jak tady bloumá. Tak. Je to medvěd grizzly. Tak. Už tady půjdu. Můžem koukat. Tak. Tady má medvěd grizzly. A dívám se, že už mají mláďátka. Tak to je super. Máme samičku a samce. A tady máme malýho... Malýho medvídka, který se jmenuje Embry. Musím vymyslet jméno.
Maminka je Šeninka a otec se jmenuje Drábek. A mají teda malý mládě, tak což je super, toho jsem teda ráda. Takže ten výběh je de facto jenom zapuštěný takhle v zemi a mají tady možnost vylízt si tady po bokách. Tady nahoru. A tady pěkně se koukat z výšky z té svojí, dá se říct, jeskyňky. Je to přírodní takový brloch, žádný stavění, mají to všechno na přírodno, takže to je teda ten výběh pro medvěda. Tady nějaký malinký, já vždycky nevím, jak to mám nazvat, na jezero to není, rybník taky ne, prostě tady nějaký koupáníčko. Nějakýma tryskama. Takže tak, tady máme, když půjdeme dál, tady máme pro pečovatele taky zapuštěnou budku. Tam se dá sejít a tady má pečovatel přímo svoji budku. Moc detailů, když se na to dívám moc v detailech, tak to vidím, že to ještě není tak dodělané. Chtělo by to zakrýt tady třeba kameněma, rostlinkama. To třeba ještě přijde čas. Takže tak, a tady vzadu máme nějaké místnosti pro zaměstnance. Tak. To je teda místnost pro zaměstnance a naproti medvědovi máme teda tady tenhle ten dům pro ptáky. Z druhé strany vlastně, když se podíváte tady na tenhle ten výběh pro medvěda. Když se podíváte tady tak z vršku toho jeho brlohu. Tak tady je ta bouda pro ptáčky a tady naproti máme tady tuhletu voliéru pro další papouchy. Tady se dá samozřejmě vyjít nahoru a kouknout, když nechcete přímo až tam, tak kouknout tady jenom. Když půjdeme dovnitř, tak tady máme spoustu voliér. Samozřejmě teďka, co se týče planet zoo zatím ještě nemáme ptáky a všechny tyhle ti ptáci, kteří tady jsou vlastně jenom jakoby sošky, nebo jsou jenom vyrobený, takže to jsou stažení ptáčci z workshopu, ale vidíte, že to vůbec nevadí, že to, ne že by to nešlo poznat, jde to poznat samozřejmě, že to není živý. Ale když to tak zakomponujete nějak tak zajímavějc, tak to není až tak, třeba z dálky to není až tak znatelný. Takže tady mám jenom nějaký, tady by to chtělo víc ještě nějakou televizku s nějakým psaním, tak jak je tady. Jakože nějaký popisky, mám tady spíš jenom jako fotky. Takže tohle to je takový nádvoříčko s voliérama pro ptáčky, pro papoušky atd. Abych sem samozřejmě, protože to nejsou živý zvířata, abych sem trošku dostala ty lidi, tak tady máme zakomponovaný automat na nějaký pitička a ty lidi sem přijdou. Tak, tady se dá teda jít dál odsud. Tady se tak dá obejít. A máme tady další voliérky. Tady to je prostě takový okruh pro ptáky. Tady tak můžeme jít dál. Tak jdeme zpátky. Na cestičku, která tady jde přímo z toho náměstí, tady k Plameňákovi.
kde se můžete, kde je takový druhý vyhlídkový bod na Plameňáky. Půjdu sem. Tady můžeme koukat na Plameňáka. Půjdeme až k plotu aspoň. Tak si tady běhají, tady vidíte tu hlavní budovu, náměstí, kde přijdeme. A tady samozřejmě hned naproti, kde jsem vás nechtěla vzít hned na začátku, aby jsme to neodkryli úplně ze začátku. Tady máme teda ten výběh pro Lachtany, tady se dá z tohohle úhlu taky na ně skouknout z vršku. Sice tady je ten beton, který nám tady zakrývá tu podvodní vyhlídku a trošku ten jejich to jejich útočiště, tam ten bazének, ale něco tady jde vidět taky. Takže tohle je ta cestička. Taková prašná, písčitá, ale vůbec to nevadí. Tady máme ještě nějakou boudu teda pro ty ošetřovatele, pečovatele, pro mechanika. A vidíme, že nám tady jde pěkně. Jde někam pracovat. Tak. A touhletou cestičkou teda se dostaneme zpátky na to náměstíčko. A když si teda řeknu, že ještě nechci. Nechci ještě pryč ze zoo. Já tady vidím na těch lidech teda pozoru, že ten jeden záchod v té hlavní budově rozhodně nestačí. Všetci tady chodí a jsou nohy, mají nohy do X, takže asi už by to chtělo další nějaký místo pro nějaký toaletky. Tady máme takovou vstupní další cestičku tady na to. Další malinký náměstíčko, který jsme si ukazovali v předchozím díle, kde tady mají tady tyhle ty obchůdky s energy drinkem, se zmrzlinou, nějakým milkshakem, hamburgery, párky, další zmrzlina a tak dále. Tady si to můžou koupit a co jsem teda dodělal, že si mi dají tahle pár stolečků, kde si můžou sednout, kde teda sedí. Teďka tady zrovna nikdo není, ale sedají si tady normálně běžně, vidíte, že tady pinec a to jedině po těch lidech, po kom jiným. Tak, tady máme náš obchod teda ze suvenýry, rychle ho prolezu, jestli někdo neviděl ten první díl. Takže tady máme obchodek se suvenýry, máme tady prodavače, nějaký věcičky na prodej. Tak to obejdeme, co tady máme všechno. Tak, tak, tak. Nějaké dekoračky, blbosti, kravinky. Tak, tak, tak a ven. Takže máme tady aj nějaký obchůdek. Tady máme nějaký odpočívadla. Konečně vidím někoho, že tady pracuje taky na odpadkách, tady, nebo na odpadcích. Tak, tady máme náš strom stínu, nevím jak to jinak nazvat, strom stínu, pod kterým je neustálý slunce a stíní to úplně jinam, tak ale nevadí. Tak a tady můžete teda jít touhletou cestou a odejít, takže to je zatím z naší zoo všechno. Přibyl mi teda, jak říkám, jenom výběh pro Plameňáka, pro medvěda. A ptactvo, ptačí voliéry. Takže to je tak pro dnešní Jayzu a já vám děkuju za to, že jste tady se mnou strávili tenhle ten čas na prohlídce a určitě budu stavět dál, ale stavím taky franchízu a tu nejspíš budu stavět naživo nebo nějaké ty speed buildy. Takže děkuju za sledovačku, mějte se krásně. Nastoupíme do autobusu a jedeme domů. Čau.